Tak ideální Vánoce, to je asi těžký říct, každý má nějaký ten svůj ideál. Pro mě to vždycky bylo to trávení toho času s tou rodinou, potkat se jakoby i třeba se vzdálnějšíma příbuznýma, společně posedět, dát si cukroví, koukat na pohádky a večer si společně rozdat ty dárky. To je asi takový to nejhezčí na těch Vánocích, že jsou všichni celá rodina pohromadě a můžeme spolu strávit hezký chvilky, tak asi tak. Tak jako vyloženě úplně zvyky nemáme, ale taková tradice je, že ráno s rodičema se probudíme, díváme se třeba na pohádky a potom po obědě společně s rodinou jdeme na hřbitov rozsvítit svíčky a potom absolvujeme takovou cestu k jedné babičce, k druhé babičce a potom večer máme slavnostní večeři pohromadě a to je takový jako náš trošku zajetej rituál, i když teďka už jsem se trošku osamostatnil, jsem sám. Takže ty Vánoce asi časem budeme trávit trošku jinak, ale takhle od malička jsem na to byl zvyklý a vždycky to tak bylo a jsem si každý Vánoce s rodinou takhle užil. Tak to už si úplně přesně jako nevybavuju, ale vím, že jsem se vždycky už strašně dlouho dopředu těšil, jako asi každý dítě se na ty Vánoce těší, protože dostane ty dárky a jako vždycky to byl takový ten krásný vánoční čas, vždycky jsem se na to těšil a vždycky už jsem nemohl dospat to 23. a těšil jsem se na to a vždycky to bylo super. Já si myslím, že ne, protože já jsem se třeba vracel vždycky tak ten týden minimálně před těma Vánocema, takže už ten čas jakoby vánoční už jsem byl tady, takže to bylo pro mě úplně stejný. Většinou, když jsem si něco přál, tak jsem to většinou dostal, ale jako vyloženě takhle si nepamatuju, asi třeba jsem si některé dárky přál, třeba jsem je nedostal, ale nikdy jsem z toho třeba nebyl zklamaný, nebo jako nikdy jsem se nad tím tak nějak nezamýšlel, takže asi ne. Já jsem byl takový ten typ, co se jakoby rád třeba nechal překvapit, takže já jsem to vyloženě jakoby nehledal, vím, že třeba ve škole s klukama jsme se bavili o tom, kdo třeba hledá dárky nebo takhle a mě to nikdy nějak moc nelákalo, vždycky spíš jsem si počkal na tu chvíli a taková ta radost toho překvapení si myslím, že je nejhezčí. Určitě, jako asi každý malý dítě vždycky psalo nějaký dopis Ježíškovi, dával se za okno a já jsem většinou ještě jakoby ty dárky kreslil. Já jsem třeba ještě ani neuměl v té době psát nebo tak, tak to si pamatuju, že jsem každý rok psal Ježíškovi a jsou to takové hezké vzpomínky. No tak já osobně sám teda jsem žádný vánoční cukroví nikdy nepek, ale od babiček a od mamky vždycky rád si nějaký to cukroví dám a asi jako každý vždycky ochutnám od každého to cukroví a potom takový ty nejoblíbenější druhy si dávám třeba i častěji. Takže já bych chtěl sám za sebe popřát všem fanouškům Bohemky krásný Vánoce, hezký prožití vánočních svátků, ať si to všichni užijou a ten čas stráví co možná nejkrásněji.